Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 8. kapitole tohoto kurzu, kterou jsme zasvětili části matematiky nazývané lineární algebra. Ve třetím odstavci této kapitoly se věnujeme soustavám lineárních rovnic a jejich řešení. V pátém odstavci třetího odstavce se věnujeme vlastně chybám, které se mohou objevit při řešení soustav lineárních rovnic na počítačích. Tyto chyby, že proto název je počítač, nepočítač přesně, jsou většinou způsobeny reprezentací čísla na počítačích a příslušným softwarem. V předchozí části tohoto pododstavce jsme se věnovali reprezentaci čísla na počítačích. Teď si uvedeme příklady, kde si ukážeme, jaké chyby mohou nastat a také naznačíme, jakým způsobem je možné tyto chyby odstraňovat. Jak jsme uvedli, přestože Gaussova eliminační metoda představuje teoreticky kvalitní nástroj pro řešení soustav lineárních rovnic, při numerickém řešení soustavy na počítači dosti často dochází k zaokrouhlovacím chybám a vypočtený výsledek se může diametrálně lišit od správného řešení. Je to dáno reprezentací reálných čísel na počítačích, která specifikuje způsob uložení čísel tak, aby mohla být zakódovaná jako řetěz číslic z pravidla 0 a 1. Půjde o to, jak to vypadá se stabilitou řešení. To znamená, změníme-li minimální podmínky, to znamená v našem případě koeficienty, tak nám půjde o to, zda se řešení od sebe významně liší. Pokud se řešení od sebe liší minimálně, je stabilní. Liší-li se řešení významně, je nestabilní. Taková nestabilita řešení se zpravidla nazývá špatnou podmíněností. Je to spíše vlastnost dané soustavy lineárních rovnic než Gaussovy eliminační metody. Některé metody se dokáží s případnou nestabilitou vypořádat někdy trochu lépe. Uvedeme si první příklad. Určíme řešení soustav lineárních rovnic. Za A jde o soustavu x1 plus 3x2 rovná se 5. Je první rovnice, druhá rovnice x1 plus 3,1 miliontina krát x2 rovná se 5,1 miliontina. A za B první rovnice x1 plus 3 krát x2 rovná se 5. Je první rovnice, druhá rovnice x1 plus 2c 999 999 miliontin x2 rovná se 5,2 miliontiny. Tady vidíte, že první rovnice jsou stejné, druhé se liší. Takže obě sousedy jsou téměř stejné, rozdíl pouze v druhé rovnici, kde se koeficienty u x2 liší o 2 miliontiny a pravé straně se liší o 1 miliontinu. Zapíšeme obě rozšířené matice soustavy. Pro soustavu A je rozšířená matice soustavy taková, že první řádek obsahuje reálná čísla 1, 3, 5, druhý řádek obsahuje reálná čísla 1, 3,1 miliontina, 5 a 1 miliontina. U soustavy B první řádek obsahuje reálná čísla 1, 3, 5 a druhý řádek obsahuje reálná čísla 1, 2,999 999 miliontin a 5 a 2 miliontiny. V obou matricích první řádek vynásobí čísla minus 1 a přičleněné k řádku druhému. Dostáváme. U soustavy A je rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 3, 5 a ve druhém řádku reálná čísla 0, 1 miliontina, 1 miliontina. A u soustavy B je rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 3, 5 a ve druhém řádku reálná čísla 0, minus 1 miliontina, 2 miliontiny. V první matici vynásobíme druhý řádek číslem 1 miliontina na minus první, to znamená 1 lomeno 1 miliontina. A ve druhé rovnici vynásobíme druhý řádek číslem minus 1 lomeno 1 miliontinou. Dostáváme, že rozšířená matice soustavy A je ekvivalentní matici, která v prvním řádku má čísla 1, 3, 5, v druhém řádku reálná čísla 0, 1, 1. A u soustavy B je rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku obsahuje reálná čísla 1, 3, 5
a ve druhém řádku reálná čísla 0, 1, minus 2. V obou maticích druhý řádek vynásobíme číslem minus 3 a přičteme k řádku prvnímu. Dostáváme. U soustavy A je rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 0, 2 a ve druhém řádku reálná čísla 0, 1, 1. U soustavy B je rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 0, 11 a ve druhém řádku reálná čísla 0, 1, minus 2. Obě dvě soustavy mají právě jedno řešení podle věty o počtu řešení a užitím Jordanovy metody za A řešení první soustavy je x1 rovná se 2, x2 rovná se 1 a za B řešení druhé soustavy je x1 rovná se 11, x2 rovná se minus 2. Jo, řešení jsou od sebe dosti různá. Takže když to shrneme, užitím Jordanovy metody za A řešení první soustavy je x1 rovná se 2, x2 rovná se 1. Na řešení druhé soustavy je x1 rovná se 11, x2 rovná se minus 2. Tedy pro soustavu A je řešení vektor x os ohřadnicí 2, 1 a pro soustavu B je řešení vektor x os ohřadnicí 11, minus 2. I když koeficienty obou soustav se liší minimálně, jsou řešení významně odlišná. Tedy řešení je nestabilní, nebo není stabilní. Příklad druhý. Uvažujeme soustavy lineárních rovnic. Za A je to soustava 0,835 x1 plus 0,667 x2 rovná se 0,168. Druhá rovnice 0,333 x1 plus 0,266 x2 rovná se 0,067. A soustava B má první rovnici 0,835 x1 je první rovnice, druhá rovnice 0,667 x2 rovná se 0,168 a druhá rovnice 0,333 x1 plus 0,266 x2 rovná se 0,066. Pokud porovnáme obě soustavy rovnic jsou téměř stejné, rozdíl je pouze v druhé rovnici, kde se pouze pravé straně liší o pouhou jednu tisícinu. Není třeba příliš přemýšlet a zastávám, že řešení soustavy A je vektor x os ohřadnicích 1 minus 1 a řešení soustavy B je vektor x os ohřadnicích minus 666 je první souřadnice, druhá 834. Co jsme uvedli, vyplývá, že řešení opět není stabilní, protože při velice malé změně koeficientů v soustavě dochází k hodně odlišnému řešení. Jak mohlo dojít ke změně pravé strany druhé rovnice v jednotlivých soustavách? Jedna z možností je různé zaokrouhlování. V obou soustavách mohla být pravá strana druhé rovnice 2/30, protože pro numerické řešení se taková racionální čísla zaokrouhlí. 1 třicetina se rovná 0,0333 a tak dále samé trojky. U pravé strany došlo k zaokrouhlení na 0,3 místa, zřejmě došlo k použití dvou různých postupů. U první soustavy se použilo zaokrouhlení 2/30 se rovná 0,0666 a tak dále samé šestky a to se rovná 0,067. Zaokrouhovali jsme na 30 místa, kdežto
U druhé soustavy nejprve došlo k zaokrouhlení 1/300 se rovná 0,0333 a tak dále samé celky, což je přibližně 0,33 tisícin. A následovně k násobení 2/300, to se rovná 2×1/3, to je přibližně 2×0,033, což je 0,066. Takže různý postupy se zakrouhláním se došlo ke změnám. Příklad třetí. Soustavu rovnic 10^-3×(x^-x2)=1 je první rovnice, druhá rovnice 2×1+x2=0. Vyřešíme dvěma způsoby. Aritmetické s přesností na 3 číslice a také Jordanovou metodou. Takže zapíšeme rozšířenou matici soustavy 10^-3 - 1, 1 je první řádek, druhý řádek 2, 1, 0. První řádek vynásobený číslem 10^3, tedy tisícem, dostáváme, že rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má 1 - 1000, 1000, ve druhém řádku 2, 1, 0. První řádek vynásobený číslem -2 a přičtené k řádku druhému. Dostáváme, že rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1 - 1000, 1000, ve druhém řádku čísla 0, 2001 a -2000. Tady se podívejme na druhý řádek rozšířené matice soustavy, tam je číslo 2001. Jsme v aritmetice s přesností na 3 číslice, takže bereme jenom první 3 číslice, takže dostáváme, že rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici při tomto zaokrouhlení, kde v prvním řádku jsou čísla 1 - 1000, 1000, ve druhém řádku jsou čísla 0, 2000, -2000. Druhý řádek vynásobíme číslem 1/2000, tedy rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, kde v prvním řádku jsou reálná čísla 1 - 1000, 1000, ve druhém řádku jsou čísla 0, 1, -1. Druhý řádek vynásobíme číslem 1000 a přičteme k prvnímu řádku. Dostáváme, že rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku obsahuje reálná čísla 1, 0, 0 a v druhém řádku čísla 0, 1, -1. Tedy x se rovná 0, -1, ale to není řešení. Stačí se podívat na druhou rovnici. Pokud za x 1 dosadíme 0 a za x 2 minus 1, dostává -1 rovná se 0. Takže tady to není stabilní řešení. Teď vezmeme druhou, opět vytvoříme rozšířenou matici soustavy, takže 10^-3 - 1, 1, ve druhém řádku 2, 1, 0. Zaměníme pořadí řádku, takže dostáváme první řádek je 2, 1, 0, druhý řádek je 10^-3 - 1, 1. Druhý řádek přičteme k prvnímu řádku. A dostáváme matici, která je ekvivalentní rozšířené matici soustavy, která má v prvním řádku reálná čísla 2,1 - 0,1, v druhém řádku 10^-3 - 1, 1. Zase máme číslo 2,1, jsme v aritmetice s přesností na 3 číslice, tudíž rozšířená matice soustavy je ekvivalentní matici 2, 0, 1 je v prvním řádku, v druhém řádku 10^-3 - 1, 1. První řádek vynásobíme číslem 1/2 a dostáváme, že
rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 0, 1, polovina, ve druhém řádku 10 na minus 3, minus 1, 1. První řádek vynášen číslem minus 1 tisícina. A protože jsme paritnice v přesnosti na 3 číslice, dostáváme, že rozšířená matice soustavy je ekvivalentní, ale úplně ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 0, 1, polovina a ve druhém řádku čísla 0, minus 1, 1. Druhý řádek vynášen číslem minus 1 a dostáváme, že rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 0, 1, polovina, ve druhém řádku reálná čísla 0, 1, minus 1. To znamená, dostáváme, že vektor x má souřadnice. První souřadnice 1, polovina, druhá souřadnice minus 1. Ale to také není řešení. Vyhovuje druhé rovnici, ale nevyhovuje rovnici první. No a teď uvedeme řešení Jordanovou metodou se vším všudy. Použijeme Jordanovou metodu, víme, jak vypadá rozšířená matice soustavy. První řádek vynásobíme číslem 10 na 3, což je 1000 a dostáváme, že rozšířená matice soustavy ekvivalentní matici, která v prvním řádku má 1, minus 1000, 1000, ve druhém řádku 2, 1, 0. První řádek vynásobíme číslem minus 2 a přičteme k řádku druhému. Dostáváme, že rozšířená matice soustavy je ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, minus 1000, 1000 a ve druhém řádku reálná čísla 0, 2001, minus 2000. Druhý řádek vynásobíme číslem 1 lomeno 2001, dostáváme, že rozšířená matice soustavy je ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, minus 1000, 1000, v druhém řádku reálná čísla 0, 1, minus zlomek, kde včítat jsou 2000, ve jmenovateli 2001. Druhý řádek vynásobíme číslem 1000 a přičteme k řádku prvnímu. Dostáváme, že rozšířená matice soustavy je ekvivalentní matici, která v prvním řádku má reálná čísla 1, 0, 1000 lomeno 2001, ve druhém řádku reálná čísla 0, 1, minus 2000 lomeno 2001. Skutečné řešení tudíž je vektor x, který má první souřadnici 1000 lomeno 2001 a druhou souřadnici minus 2000 lomeno 2001. Z toho je vidět, že pokud jsme to řešili v aritmice s přesností na 3 číslice, tak první řešení bylo nestabilní, ale druhé řešení se blížilo tomuto skutečnému řešení, protože to bylo 1 polovina minus 1, takže odlišnost těchto dvou řešení nebyla příliš velká. Jak zabránit problému? Protože tyto problémy vytvářející nestabilitu řešení jsou spíše vlastnost dané soustavy lineárních rovnic než Gaussovy eliminační metody. Některé metody se dokáží s případnou nestabilitou být pořád trochu lépe. Například druhá metoda ve třetím příkladu s aritmetickou přesností na 3 platné číslice vydá výsledek blízký skutečnému řešení, jak jsme si řekli. Další možností je použít větší přesnost při reprezentaci reálných čísel. Když je potřeba větší přesnost, lze implementovat plovoucí řádovou čárku přímo do mantisy, někdy také i do exponentu. Tak se vlastně používá aritmetika s libovolnou přesností. Některá čísla, například 1 třetina nebo 1 desetina, nemohou být s plovoucí řádovou čárkou vyjádřena přesně. Software, který využívá racionální aritmetiku, ukládá čísla jako zlomky s celým čitatelem a jmenovatelem, proto dokáže přesně reprezentovat libovolné racionální číslo. Takový software většinou potřebuje využívat aritmetiku velkých čísel. Systémy počítačové algebry, jako jsou například matematika nebo maxima, dokáží zpracovávat i racionální čísla jako odmocná ze tří nebo pí, zcela formálně bez převodu do cifer. Takové programy dokáží přesně vypočítat výrazy jako například sinus 3 pí, protože rozumí matematice pod nimi.
Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.